Část Píšťanského jezera se opět po roce dočkala velkého úklidu. Potápěči společně s dětmi z plaveckého oddílu vzali velké pytle a vyrazili sbírat odpadky, které do zátoky zanesla jarní povodeň nebo vyhodili projíždějící cyklisté. Tohle tu akci děláme každý rok, aby jsme si to tady vyčistili na léto, na sezónu, aby jsme měli dobrý pocit z toho, že žijeme v čistotě. Účastní se toho děti litoměřické plavecké školy, první to pošle Litoměřice, účastní se toho dospěláci, to jsou potápěči z klubu Kraken většinou. Letos jsme oslovili nebo vyvěsili jsme plakátek i tady v obci Píšťany, takže přišli i píšťanský dokonce pár dospěláků a dětí z Píšťan. Takže účast není až tak veliká, každý rok je to různý, většinou podle počasí a podle chuti lidí, ale sešlo se nás docela dost. Odhadem je nás tady asi 40. Dvě skupiny dobrovolníků čistí hlavně zátoku, kde probíhají hlavní akce potápěčů a plavecké školy. Každý rok nazbírají desítky kilogramů odpadků, které končí na skládce. Samozřejmě vyhodnotíme nejlepší sběrače, protože i potápěči se zanoří a pokusí se vyčistit i odpadky z vody, většinou se taky pár pytlů vyzbírá, takže vyhodnocujeme nejlepšího dětského sběrače, nejlepšího podvodního sběrače. No a pak máme samozřejmě buštíky, grill, posezení, zhodnocení akce a akce je na celý den.